Přeji dobrý den. Ekologický aktivismus se stal nedílnou součástí našeho života. Cílem aktivistů je mimo jiné dosažení klimatické neutrality. V Česku velmi tvrdě vystupují například proti těžbě a spalování uhlí. Téma dnešního rozstřelu zpravodajského webu iDnes.cz a jsme rádi, že pozvání přijal vedoucí energetické kampaně Greenpeace v Česku Jan Rovenský. Dobrý den. Dobrý den. A naopak jedním z kritiků aktivistických snah je představitel obecně prospěšné společnosti Kverulant a provozovatel známého webu Kverulant.org. Vojtěch Razíma, i vás vítám v dnešním rozstřelu. Dobrý den. Dobrý den. Tak já začnu u vás, pane Razímo. Co vám vlastně na aktivismu jako takovém vadí? Já se obávám, že už desítky let, možná 20 let je ekologický aktivismus něco, co už nepřináší hodnoty. Na začátku v České republice v těch 90. letech to ještě nebyl ekologický aktivismus, to byla ochrana životního prostředí. To byla skvělá věc, protože tam byla logická ta otázka životní prostředí pro koho? Pro člověka. Jednoznačně pozitivní věc. Nicméně, jak se v České republice a řekl bych leckde v Evropě v těch 90. letech to životní prostředí radikálně zlepšilo, tak ti ekologičtí aktivisté jaksi hledali zřejmě novou náplň a začali ty věci velmi politizovat, velmi idealizovat, až to skončilo například tím, že povinně přimícháváme biopaliva, tím, že za solární a větrnou elektrárnu Česká republika vydává ročně 44 miliard korun, tím, že jsme zavedli nějaké emisní povolenky, které nás spotřebitele, všechny občany České republiky stojí ročně 10 miliard korun. A to je to, co mi vadí. Vadí mi to, že diskuze o globálním oteplování v zásadě žádná není. Možná, že dneska to změníme. Je to v zásadě jenom, že obě strany na sebe štěkají nějaká hesla a říkají, ne, je to takhle. A druhá strana říká, ne, vy jste zarputilí klauzovci. A druhá strana říká, vy jste zelení fašisti. To je věc, kterou, myslím, z velké části zavinili zelení aktivisté v těsné symbioze z politiky. Co tomu říkáte, téhle kritice? Já si myslím, že ta kritika, tak jak je postavená, je falešné dilema. Jako tvrdit, že předtím to bylo skvělé, pak se to najednou zlomilo, od té doby to je úplně všechno špatně, je samozřejmě nesmyslná. Určitě část věcí, které ekologické organizace dělají, můžou být sporné. Konec konců je to velice široké spektrum. Já dokonce do spektra občanských organizací zařazuji nepochybně Kverulanta. To znamená, ta kritika může směřovat i vůči němu. A já tady nemůžu mluvit za všechny ekologické organizace. Můžu tady mluvit za Greenpeace, pro které 15 let pracuji. A tvrdit, že třeba 15 let, které jsem věnoval záchraně Horního Jiřetína, tomu, aby se neprolomily územní ekologické limity těžby a 2000 obyvatel jednoho severočeského města nepřišlo o domov, že to k ničemu nebylo a že bez nás by se to nestalo, je podle mě očividně falešné. A takových příkladů bychom našli víc, zrušení vlastňovacích paragrafů z horního zákona, které tam přetrvávaly ještě od komunismu a které po privatizaci těžebních společností je vlastně v nové situaci chtěli využívat těžební firmy opět k vyhánění lidí z domova. To jsou věci, které by se bez nás nestaly, staly se v posledních letech, podle mě jsou nesporně ve veřejném zájmu. A pak jsou prostě věci, které tak jednoznačné nejsou. Pro někoho to může být změna klimatu, pro někoho toho to může být třeba otázka biopaliv, na které se my dva tady nejspíš shodneme. A ta debata nestojí ano nebo ne. Uh-huh. Ta stojí v těch konkrétních kauzách, co je správně a co je špatně. Tak ale stavit to a priorně, ekologické organizace jsou škodlivé, nebo naopak, jsou a priorně ve všem mají vždycky pravdu, jak to prostě není. Tak dobře, buďme konkrétnější. V čem podle vás spočívá ta hrozba těch ekologických sdružení? Jestli maličko ještě reakci, si můžu dovolit tady. Ano, Horní Jiřetín, to šlo konkrétně o životní prostředí konkrétních lidí. A tam jako v tom je vaše parketa a to děláte dobře. A teď k té otázce, co ta zněla, co ta hrozba, jako, v čem spočívá ta hrozba těch sdružení? Ta hrozba spočívá v tom, že budeme mít čím dál dražší energii. Už teď ji máme velmi drahou. Já, když to zkusím nakreslit trošku katastrofický scénář, tak v tuto chvíli obnovitelné zdroje v portfoliu
celkového výroby České republiky představují 11%. Platíme za ně tím, že platíme za ně zhruba 44 miliard na OZE jako takové, 10 miliard na emisní povolenky. Řekněme, že je to dohromady 50 miliard. Řekněme, že kdyby vyhráli zcela jasně ekologové, takže 100% vyrábíme energii z obnovitelných zdrojů, tedy bez jádra a bez uhlí, že by ten podíl z 11% stoupnul na 100. To by pak ale znamenalo, že bychom na to museli vynaložit, jednoduše zkalkulováno, samozřejmě on by to bylo trošku jiné, že jsme na to vynaložili 500 miliard, to je třetina státního rozpočtu. To by nám zdražilo naprosto všechno. To by změnilo ten život radikálně, ale radikálně k horšímu. Tak to je argument poměrně častý. Ano, ekologická ano. energie, obnovitelné zdroje, ale je to drahé. Ten argument je poměrně častý a naprosto nesmyslný. Tady máme jeden zcela zavržený příklad solárního tunelu z roku 2019, který byl 2009, který byl skutečně velice špatný a nebylo to kvůli tomu, že by a priori obnovitelná energie byla drahá. Ona byla specificky drahá v České republice, v Německu, kde měli podobný zákon, ale bez té absurdní 5% klauzule, kterou tam tehdy prosadili nikoliv ekologické organizace, ale paní poslankyně Šedivá sociální demokracie, tak tam se nic podobného nestalo. A ten poměr je tam samozřejmě úplně jiný. Podstatné je, že ceny obnovitelných zdrojů dlouhodobě v čase klesají, a to poměrně dramaticky. U fotovoltaiky vám klesají zhruba o polovinu každých 10 let, možná dokonce i rychleji. U větrné energetiky to samé. Zatímco ceny fosilních paliv i ceny jádra vám dlouhodobě rostou. Takže v některých případech se ty křivky už protnuly, v některých případech se v dohledné budoucnosti protnou, ale nejpozději do konce 20. let bude většina obnovitelných zdrojů konkurenceschopná bez jakýchkoliv veřejných dotací. To znamená, to není primárně tak, že bychom říkali, my musíme nacpat další státní miliardy do podpory větru nebo do podpory fotovoltaiky. My říkáme, bylo by rozumné začít postupně zavírat ty uhelné elektrárny, které ohrožují zdraví a životní prostředí, jak lidí tady v České republice, tak klima. Jsou dvě věci, které jako se od sebe v podstatě nedají oddělit. A nechme prostor tomu, aby se obnovitelné zdroje prosadily. A to tržně. Ve skutečnosti, kdybychom, a to se možná s panem kolegou shodneme, z energetiky odstranili takzvané externí náklady, což jsou vlastně skryté dotace, tak dneska jsou uhelné elektrárny naprosto nekonkurenceschopné. Kdyby měly platit ty škody, které způsobují na životním prostředí, tak by cena elektřiny z uhlí byla téměř dvojnásobná, byla by vyšší než z větru a zhruba na stejné úrovni, možná dokonce o něco vyšší než z fotovoltaiky. Takže dneska je ten trh brutálně deformovaný, primárně dotacemi, nikoli jenom pro obnovitelné zdroje, ale třeba i pro jádro, a nepřímými externími náklady. Tyhle ty věci, kdyby se vyřešily, jako obnovitelné zdroje do budoucna budou levnější než ty alternativy, které dneska máme. Na tenhle argument slyšíte? Znám ho samozřejmě, ale budu oponovat. Já s tím hrubě nesouhlasím a vezmu si ten příklad, který znám dobře a který nás dostal k tomu, že jsme se trošku vyhranili právě proti, řekněme, ekologickému aktivismu, a to jsou biopaliva. I tam se přeci říkalo, že teď teprve máme ty biopaliva první generace před těmi 10-15 lety a že to, až budou masivně zavedeny, takže to zlevní a že budou konkurovat samozřejmě všem palivům klasickým. Tohle dobou už jsme měli jako všichni radostně jezdit na biopaliva třetí generace, které by se produkovaly v zásadě s pomocí třeba nějakých řas a podobně. Nic takového v zásadě neexistuje ani v laboratoři. Biopaliva druhé generace, ty se mají jakoby vyrábět z nějakých odpadů a tak dále. To je také ještě pořád násobně dražší. A to ještě prostě nestalo se to a já nevěřím tomu, že se to stane ze solární energií, z energií, z větrníků, a to jsou tak jako ale všechny zásadní zdroje, které Česká republika může ještě nějakým způsobem extenzivně udělat. To znamená, já nevěřím tomu, že se OZE nějakým způsobem zlevní. Kdyby k tomu došlo, tak přeci nemusíme tolik už platit teď, že? Tohle s odpuštěním není otázka víry, ale otázka dát. My si v Greenpeace poměrně zakládáme na tom, že naše kampaně jsou fact-based, že si pracujeme s konkrétními daty, nikoli s domněnkami. Ty křivky, jakým způsobem se cena
elektřiny z obnovitelných zdrojů v posledních 20 letech vyvíjí, nejsou otázkou víry, se dají prostě dohledat a ty křivky prostě vypadají skutečně takhle. A mají nějaký jdou trend. Nahoru, technologie, to je zajímavá věc, že tohoto. Tam nejde primárně ani tak o technologický rozvoj, že by se vyvíjely nové o tolik účinnější články nebo nové o tolik lepší vrtule, když tam to ti vrtulí z části platí, ale jde primárně o slevu z množství. Ty technologie jsou prostě už technologicky dospělé, vyrábí se ve velkém množství a podobně jako třeba historickou spalovacích motorů, které z začátku byly velmi drahé a s masovým nasazením nebo mobilních telefonů, tak čím více toho vyrábí, tak tím máte měrné náklady na jednotku nižší. To je ten hlavní faktor, který to táhne a který nadále pokračuje. Není samozřejmě nekonečný. Nebude to tak, že bude nulový, stejně jako mobilní telefony nikdy nebudou úplně zadarmo. Ale když srovnáte cenu mobilního telefonu z roku 2005 a dnes, tak je to samozřejmě 1995, protože je to asi podobné, tak je očividné, že ten trend je jasný. A u těch obnovitelných zdrojů, když se podíváte na data, nikoliv na domněnky, tak to tak prostě je. Zatímco ceny fosilních paliv i jaderných elektráren, tam je to zajímavé, z nějakých důvodů prostě každý 10 let vám cena nových reaktorů výrazně naroste, tak tam je to prostě opačně. Vaše reakce? Znovu zopakuji, že tomu nevěřím a je jeden z důvodů, proč tady ten příklad funguje jenom do určité omezené míry, to znamená ta cena z toho množství, to je ta záležitost, že u mobilního telefonu ta cena je dána tím, jestli to prodáte, uplatníte na trhu těch opravdu ekonomických subjektů, kteří se rozhodují o tom, jestli si to koupí nebo ne. Když to tady to kupuje velmi často nějaký regulátor, nějaký stát a kupuje to z politických důvodů, které vy jste vyvolali. Proto tam není přece tlak na to, aby se zlevňovali. Protože vy prostě tím mýtem toho všeobecného dobra, že odstraníme uhlí, budeme produkovat méně CO2, tak vy to prostě touhletou silou prostě urvete natolik, že tam na žádné ceně nezáleží. Já bych hrozně rád řekl, že si obecně práce kverulanta vážím. Myslím, že věci, které dělá, jsou z větší části skvělé a sympatické. Ale jedna věc, která mě na nich trošku zráží, je to spektrum. Já prostě dělám energetiku, dělám jí 15 let, myslím, že ji docela slušně rozumím. A tady, myslím, pan kolega maličko šlápl vedle prostě proto, že to není úplně jeho šálek če. To, co teďka řekl, nebyla pravda. Cena elektřiny, silové elektřiny vzniká na trhu pomocí merit order efektu. Česká silová elektřina, její cena vzniká na burze v Lipsku, nikoliv tady u nás a nikoliv rozhodnutím Českého regulačního úřadu. Takže z tohohle hlediska, jako to, jaké náklady, jaká firma při výrobě energie má, jakou uplatní cenu, je primárně samozřejmě dáno trhem. A byl by blázen jakýkoliv výrobce nebo produkt, kdyby tu slevu z množství nevyužíval. A jako, ještě jednou opakuju, náš spor, který tady teďka máme, si každý může velice snadno rozhodnout tak, že si na internetu dohledá ty křivky, jak se cena obnovitelných zdrojů v historii ví. Tak a teď, dobře, ještě reakce? Dvě reakce, prosím pěkně. Tak nejen, že jsem v čele kverulanta, také jsem vystudoval ČVUT, Fakultu strojního inženýrství a také jsem ve své praxi po jistou dobu také řídil jadernou divizi Škoda Praha, která dodávala ještě zbytek Temelínem, takže myslím, že z hlediska odborného na tom nebudu asi úplně špatně. Nicméně, čekal jsem ten argument, že cena pro Českou republiku se určuje někde jinde, než je Česká republika. No, kdyby to tak bylo, tak platí pro celou Evropu stejně, že jo? Ale ono to tak není. Aspoň rozhodně to není v segmentu domácností. V segmentu domácností má nejdražší elektrickou energii na kilowatt hodinu, tuším, to je Německo. Právě kvůli těm vrtulníkům. Je to tam někde kolem 8 korun, 7,80. Česká republika 3,80. Bulharsko 2,50. Zhruba tak. Takže čím víc budeme muset platit za obnovitelné zdroje, tím to celé půjde nahoru. A půjde to nahoru jako i těm domácnostem samozřejmě, i těm průmyslům. Prostě ta hladina se zvedne úplně celá. Díky OZE. A víte co, ono, my si tady říkáme jako celá elektrická energie, každý si řekne, no tak dobře, tak na té složence, co mi přichází na těch zálohách, prostě té energetice budu platit o pár stovek víc, ale to přece není to gro. Gro je to, že ve všech výrobcích, které kolem sebe vidíme, ve všech službách, je podstatný podíl té energie. Často je to energie právě elektrická. A vy zdražujete všechno tohleto. A
pod záminkou toho, že jako budou šťastné zítřky, když se nám podaří neoteplit tu planetu do roku 2050 o 2 stupně, ale jenom o 1,5, že jo. To je závazek pařížské klimatické konference, jo. Jako kvůli tomu to děláme, kvůli tomuhle. Kvůli tomuhle půl stupně. Já se hrozně omlouvám, ale vy máte opravdu zvláštní představu o tom, jak funguje trh. Máte dojem, že trh je primárně otázkou nákladů, ale tak to není. Trh je primárně otázkou poptávky. A to, že mají v Bulharsku levnější elektřinu než v České republice, a to, že v České republice máme levnější elektřinu než v Německu, není samozřejmě dáno nějakým obludným zeleným spiknutím. Je to dané kupní silou v těch zemích. To, že prostě v Bulharsku si lidé nemůžou dovolit za elektřinu zaplatit víc a proto ty výrobci prodávají levněji a mají v důsledku toho menší marži, je prostě dané tím, jak funguje kapitalismus. Neříkám, že to je špatně, ale jako tvrdit, že tohle je primárně daný nějakou regulací, je prostě, omlouvám se, skutečně velice zkreslující. Tady bych se zeptal na konkrétní otázku. Jak by tady podle vás měl v České republice, a zeptám se na to samé pana Razími za malou chvíli, vypadat vlastně energetický mix ideálně do toho roku 2050. Vy jste sám připustil, že uhelné elektrárny by měly ještě nějakou dobu fungovat, že prostě teď zrušit ze dne na den uhelné elektrárny, omezovat jádro, že to prostě není možné. Jak by podle vás v roce 2050, protože teď o tom se mluví v rámci Evropské komise velmi intenzivně, měl vypadat? V případě uhlí je to tak, že třetinu uhelných elektráren bychom mohli zavřít zítra. Nestalo by se nic hroznějšího, než že bychom přestali vyvážet elektřinu, které jsme sedmý největší vývoz elektřiny na světě. Takže zítra, kdybychom zavřeli třetinu uhelných elektráren, bilance elektřiny se dostane z masivního vývozu zhruba na nulu. Přeshraniční výměny budou bilančně nulové. V důsledku toho bychom samozřejmě mohli výrazně snížit zátěž na životní prostředí v severních Čechách a snížit emise skleníkových plynů. To by neznamenalo skoro žádné náklady, skoro žádnou potřebu ty zdroje něčím nahrazovat. To můžeme udělat v podstatě hned. Ty zbývající dvě třetiny uhelných elektráren podle mě je reálné nahradit do roku 2030 primárně obnovitelnými zdroji a samozřejmě zvyšování energetické účinnosti, což je věc, která v té debatě velice často zapadá, ale ve skutečnosti samozřejmě nejlevnější je ta elektřina, kterou nevyrobíte, že jo, kterou ušetříte. A 2050? V roku 2050 je opravdu hodně daleko, ale v roce 2040 si myslím, že tady budeme mít z hlediska klimatu poměrně rozumný mix stávajících jaderních elektráren. Za vašeho předpokladu, že se do roku 2030 zavřou všechny uhelné elektrárny. Pozor, nikoli v teplárny. Teplárny vyrábí elektřinu a teplo současně. Ty tak rychle zavřít nemůžeme, protože tam je skutečně velmi výrazný sociální dopad. Tam si myslím, že to je otázka nějakých 30. let. Ale ve 30. letech může být Česká republika třeba v roce 35 úplně bez uhlí. Bohužel nikoli úplně bez jádra. Ty stávající jaderné zdroje kompletně obnovitelnými zdroji do roku 35 nahradit určitě nedokážeme. Takže v tomto případě zrušit uhlí, které, jak jsem říkal, je spojeno s obrovskými externími náklady, které platíme my všichni. Cenou za vyšší zdravotní pojištění, cenou za poškozené lesy a podobně. A většinou z veřejných rozpočtů samozřejmě. Jo, takže tohleto je podle Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy. Každoročně české veřejné rozpočty vyplácejí 50 miliard korun na škody, které způsobuje uhelná energetika. 50 miliard. Takže třetina uhelných elektráren zítra 2030 všechny ostatní. A potom postupně budeme zahrazovat jádro obnovitelnými zdroji, ale to je věc, která skutečně Temelín tímto způsobem podle mě budeme schopni nahradit někdy mezi roku 40 a 50. Tak co tomuhle říkáte, téhle vizi? Víte, co vy jste říkal, že to máte všechno spočítané, no já se obávám, že tohle teda, pojďme to uvést na pravou míru, jo? Tak nejdřív sedmý největší vývozce, no zdaleka ne, a nebo když, tak jenom když vezmete to, co vyvážíme, a ne to, co přivážíme, že jo? V rámci bilance samozřejmě. Já myslím, že to tak není. Takže v České republice se ročně vyrobí zhruba 88 terawatt, přesně tak. Naše spotřeba je 74. Ten rozdíl dělá zhruba 16, jo? 16 terawatt hodin vyvážíme. Německo vyváží 30, Francie, protože jádro, vyváží 63. V energetickém mixu je uhelná energie, uhelné elektrárny tuším 41, jádro 33, OZE 11 a zbytek jako vodní a podobné záležitosti. Jako kde, jako
jak nahradíte těch 41% jako a třetinu z toho, že jo, už do roku 2030, to je za 10 let, jako to už bychom ty zdroje měli mít prakticky postavené a už by měli jet ve zkušebním provozu. To je přece naprostý nesmysl. Yes. A navíc, kolik to bude stát? Ještě pořád se to nezlevnilo. Trošku, ano, cena solárních panelů je trošku levnější, než byla, v tom jste měl na začátku diskuze pravdu. Nicméně my jsme si ji koupili v době, kdy byly drahé, že jo? A tak dále. A příště už tu chybu neuděláme. Vy na to dohlídněte, že nikdo nám nebude táhat peníze z kapsy. Jako, je to absurdně špatně. Vám to nevychází. 41% tady. 41%. Kde vezmete 41% do roku 2030? Jak jsem říkal, ty 41% musíme vydělit těmi dvěma třetinami. To znamená, ve skutečnosti to bude něco kolem 28% zhruba, řekněme. Mm-hmm. A já jsem se chtěl zeptat, četl jste, pane kolego, zprávu první Pačesovy komise? Tu, která byla před těmi, já nevím. Za Topolánka, ano. No, nějaký, no, četl jste století, ano. A viděl jste ty potenciál obnovitelných zdrojů pro Českou republiku, která ta komise tehdy identifikovala? Já si, na tohle si nespomínám, já si pamatuju, že Pačes tehdy říká, potřebujeme nutně dostavět Temelín, to je hlavní impresa. Tak tedy, kterou já ve skutečnosti, když se podíváte na, my samozřejmě tyhle čísla spočítané máme, protože, jak říkám, na rozdíl od Querulanta se tomu věnujeme intenzivně, je to náš hlavní obor. V roce 2012 jsme vydali návrh energetické koncepce pro Českou republiku, který se jmenuje trochu provokativně energetická revoluce, ale to je v závorce, no to je spíš evoluce. A tam jsme, nejdůležitější součástí to jsou scénáře, to znamená jednotlivá čísla pro jednotlivé roky, jak by se Česká republika mohla z hlediska energetického mixu vyvíjet. Pokud o potenciál obnovitelných zdrojů, tak jsme kompletně vycházeli z těch potenciálů identifikovaných první Pačesovou komisí, to znamená ze vládních čísel. To nebyla nějaká naše housenumera, že bychom seděli a vycuceli se z prstu. A co to jsou tedy ty, co jsou solární panely, jsou větrníky? To solární panely, jsou to větrníky. V budoucnosti nefouká, ne? Sluníčko, to přece je takové nevyzpytatelné. Ono to je nevyzpytatelné, ale neznamená, že by nefoukalo. Tam závisí na tom, jak máte ten energetický mix samozřejmě postavený. Jedna z věcí, která se u nás dlouhodobě docela podceňuje a které naopak Česká komise, myslím, identifikovala velmi důkladně, je energetická biomasa, pěstovaná v zemědělských podmínkách. Ty absurdní biopaliva, který dneska si jako s účinností koeficientu 11 lejeme do aut, tak by se na té samé ploše dali pěstovat rychle rostoucí dřeviny, které by v podstatě mohly fungovat, hradit uhlí v elektrárně. A co to je třeba rychle rostoucí dřevina? To může být třeba topol. A to prostě ne. Aha. Já nevím, kde začít. Tak zaprvé určitě bych byl rád, aby nezapadla ta otázka, kde vy jste řekl teda biomasa, dobře. No tak jo, biomasa. Víte co, je to zhruba, já jsem to kdysi počítal pro ministerstvo průmyslu a obchodu, to byla tehdy takový vodíkový boom a tak dále, že bychom jako přešli kompletně na vodík. Jo? Takže je to zhruba tak, že to, co my vyrobíme v elektrárnách, to, co spotřebujeme na energii, tak to projezdíme v autech. Zhruba stejný energetický podíl. A kdybychom se teda rozhodli, že budeme jezdit čistě na biopaliva v tom smyslu, že všechnu dřevní hmotu, která v České republice jaksi vyroste, dokážeme spálit 100% a převíst na kola, to znamená s absurdní účinností 100%, tak by nám všechny lesy České republiky na ty auta stačily, myslím, jestli si to dobře pamatuju, asi 3/4 roku. Pak bychom je všechny spálili a prostě už bychom neměli jako na co jezdit. To znamená, že kdybyste převedl celou energetiku na to, že budete s účinností 100% pálit nějakou biomasu, tak to celý spotřebujete na 3/4 toho, co my spotřebujeme. Jo. V čem je ten zásadní problém? Zásadní problém spočívá v tom, že účinnost té fotosyntézy je zhruba 1-3%. Kdyby bylo CO2 víc, tak by to samozřejmě bylo lepší, ale to vy přesně nechcete. Takový šťulec jenom. Prostě tohle vám nevychází s tou biomasou, vám to je málo. Pardon, ale teď se kolega dopustil naprosto klasického argumentačního faulu, kdy si
z těch asi 5 různých zdrojů vysekl jeden a řekl, no a kdyby jsme to všechno udělali na ten jeden, tak to fungovat nebude. No to má samozřejmě pravdu. Vtip je v tom, že, musíte, co to je to další? Že musíte sečíst. Je to ta fotovoltaika, je to ten vítr. A do budoucna to je třeba geotermální energie, pro kterou má Česká republika velice výhodné podmínky. Když se podíváte, celé severní Čechy máte na Lužickém zlomu. Jo? A to jsou všechno věci, které musíte dohromady sečíst. Když to sečtete, tak vám to plus minus ty stávající uhelné elektrárny nahradí a i část jádra. Ale pozor, ty topoly, to, co jste zmínil, to přece má nějakou uhlíkovou stopu, když budete pálit. Biomasa má z podstaty věci bilančně nulovou uhlíkovou stopu, protože ten strom vám v průběhu svého růstu pochytá CO2 ze vzduchu a potom to jednorázově spálíte. Neplatí to samozřejmě, pokud to uděláte, že vykácíte tropický prales a ten potom někam odvezete a místo toho tam potom máte savanu. To je potom samozřejmě špatné. Pokud tu biomasu vozíte na velké vzdálenosti, třeba z Jižní Ameriky do Evropy, ale v případě dřeva i třeba z Polska k nám, tak tam od nějakých, tuším, že 100 km nahoru, už to vychází blbě. To znamená, základní podmínkou využití biomasy je, že musí využít v místě. V okruhu třeba 30-40 km od místa sklizně. To znamená, že když budete ty topoly někde pěstovat, tak tam musí být nějaká decentralizovaná kogenerační jednotka, která v ideálním případě bude vyrábět i elektřinu i teplo, protože vyrábět jenom elektřinu je v podstatě docela neefektivní. Já se tam jako lajka, co tam čout z toho? Ten čout z toho samozřejmě není o nic horší než z uhlí, respektive o dost méně hrozný. Nějaký čout z toho určitě je. Jo, spalování dřeva určitě je spojeno s konvenčními emisemi, ale ty emise nejsou rozhodně horší než z uhelných elektráren. Takže co vy na to? No to vám samozřejmě zase nevychází, že jo? Nevychází vám to proto, protože ta energetická hustota ty biomasy je opravdu prachmizerná na rozdíl od té hroudy uhlí nebo od toho... To není vůbec pravda. Ale je to pravda. To ne, znamená, pardon, vy abyste postavil nějaký rozumný zdroj s rozumnou účinností, tak musí být rozumně velký. A abyste ho ještě ekologicky ošetřil, aby z toho nelítalo do vzduchu jako kdesi cosi, tak musí být rozumně velký. Aby byl rozumně velký, tak mu musíte zajistit rozumný palivo. A to budete svážet jako topoly z opravdu velké plochy v tom případě. Mě to strašně mrzí, protože jako nechci tady kolegu dehnostovat kvůli spousty jiných užiteční práci, kterou dělá, ale tady prostě fakt mluví o věcech, které jim nerozumí. Pro boha, jako energetická intenzita nebo výhřevnost dřeva je vyšší než výhřevnost uhlí z velkolomu Vršany. Samozřejmě. A to te asi Vršany ne. Mají. Tak kolik si myslíte, že to je, pane kolego? Říkám, že Vršany mají výhřevnost zhruba 8 megajoulů na kilogram. Kolik to je u dřeva? Nevím, kolik je nevíte, to u dřeva, nicméně... Nevíte, je to kolem 14-15. To znamená, že některý případ dvakrát určitě, tolik. Tak, takovým způsobem to určitě není, ale to prostě to dřevo musíte... No jasně, ale jako v zásadě je to zhruba ty poměry jsou takový, že je to dřevo, pak násobně, dvojnásobně je hnědý uhlí, pak je dvojnásobně černý uhlí a pak je ten antracit. Takovým způsobem to je. Ne, jako, pardon, co je úplně mimo. Bavíme ještě o suchým dřevu, že jo? Vy ho musíte ještě jako usušit. To je jako... právě ta smutná věc, která je pro českou debatu, si myslím, naprosto typická. My se můžeme bavit o názorech. Názory jsou třeba to, že je dobré to udělat tak či onak, ale nemá smysl diskutovat o faktech. O to, jaká je výhřevnost takého paliva, není otázka diskuze, to je otázka fakt, takže se může dohledat. A pokud se do té debaty potom pouští lidi na základě domněnek, a ta fakta mají špatná, tak nevyhnutelně tak nemůžou dojít dotaz, k dobrým závěrům. Se samozřejmě ptají i naši čtenáři, kolik by tedy stála ta investice do těch obnovitelných zdrojů energie, kdyby v roce 2030 vlastně měla být Česká republika bez uhlí. Kolik? Abychom byli trošku konkrétnější, kolik by nás to jako daňové poplatníky stálo? Protože cena je velmi důležitá. Je to máte dobrá to otázka, máme to spočtené, ale nevím to z hlavy. Musel bych teďka otevřít jako jestli telefon. Aspoň řádově, jsou to řádově miliardy, desítky miliard, stovky miliard. Budou to určitě nejméně desítky miliard, ale to tak máte v případě jakýkoliv zdrojů. Nový Temelín nebo nové Dukovany mají stát 300 miliard. A jako ve skutečnosti si myslím, že to bude dvojnásobek. To znamená, stavba energetice se prostě točí velké peníze, to je pravda. Ty peníze tam snadno kradou, to je taky pravda. Ale jako v tomto případě jakákoliv investice do nových zdrojů a ty uhelné elektrárny taky prostě dožívají i dokonce i přirozeně, které budete muset zavřít v 20. letech prostě, protože se nějak rozpadnou. Jo? A budete muset něčím nahradit. Takže obecně se bavíme o investicích v řádu stovek miliard, stovek. Ale i to, jak v případě obnovitelných zdrojů, tak v případě jádra,
tak v případě fosilní energetiky. Mm-hmm. Stovek miliard korun, že jo? To jsou investice, které bude samozřejmě ten, kdo do toho bude investovat, také bude chtět poměrně brzo zpátky. Za prvé, za druhé, bez dotací se to pořád neobejde, viz biopaliva. Biopaliva je velmi průmyslový v Evropě rozšířený způsob využívání biomasy. To, že té biomasy není pořád dost, značí také to, že je masivní dovoz palmového oleje a tak dále ze zemí, dejme tomu třetího světa. Prostě pořád říkáte o dotace, pořád zdražujete tu energii. To není pravda. Já už jsem tady jednou říkal, že za úplně ideální stav bych považoval, že by ty fosilní zdroje nesly ty externí náklady, které jsou v nich obsažené, které platíme my všichni, a žádné dotace by se v tom, na tom trhu vůbec neuplatňovaly. To by byla věc, která by byla skvělá, ale kterou samozřejmě ty fosilní firmy nikdy nepřipustí. Ale promiňte, ale vždyť oni je nesou. Třeba těch 12 miliard korun za emisní povolenky, to jsou ty více náklady, které nesou tyhle ty klasické zdroje. 10 miliard z 50, ano. Zeptám se na konkrétní dotaz i vás. Jak vy vidíte vlastně budoucnost uhelných elektráren v České republice? My jsme tady měli konkrétní odpověď od pana Rovenského, 2030 konec. Tak jak to vidíte vy? Já bych pravdu řekl, já na to asi nemám recept. Já si uvědomuji, že uhlí je velmi cenná surovina pro chemický průmysl zejména. Měli bychom si ho nějakým způsobem šetřit. Spalovat uhlí asi ve velkém asi není úplně nejrozumnější záležitost. Asi bychom se měli pokoušet ho nahradit něčím, co dává smysl. Mně ten smysl dává jádro. Nicméně tady zase musím připustit, že máte asi pravdu, že tam nejsou započteny asi úplně všechny externí náklady. A je to složitá záležitost. A je to těžko započítat. Je to křeštění z křišťálové koule, obzvlášť v okamžiku, kdy ten trh je po desetiletí masivně deformován právě tou masivní podporou OZE. To si myslím, že nevím. Ale rozhodně ne třetinu v roce 2030, to prostě na to... Ne, dokonce třetinu hned. Třetinu, no to prostě je naprosto absurdní, jako... A počkejte, jako, vy máte... No protože to nemáme čím nahradit, něčím, co... A my to nepotřebujeme jako, nahradit, protože... I když to bude drahý jako raketoplán, jako kterým si budeme jezdit za roh pro svačinu, jako takhle my plýtváme zdrojem, promiňte, ale jste tady tak ani tak to nemáme čím nahradit. A promiňte, když už jsem se takhle rozhodnil, a další záležitost, my ty OZE musíme všechny obnovitelné zdroje, my je všechny musíme téměř 100% zálohovat, protože jako někdy fouká, někdy nefouká, nesvítí a tak dále. A nejenom zálohovat, my musíme ještě vyřešit to, co se bude pro Boha dít s tím, když zrovna fouká. A ještě jednu věc, než vás pustím ke slovu, promiňte mi to. Země, která by mohla dobře využívat větrnou elektrárnu, je země, kde ve středověku to byl jeden větrný mlýn vedle druhého, a to Česká republika není. A teď je to vaše. Já se dovolím vrátit těm 16 terawatthodinám, protože pro mě je docela důležité, když to možná pro Greenpeace nemusí být. My jsme všichni zapomněli, co to je 16. 16 terawatthodin je stávající vývoz elektřiny z České republiky. Dlouhodobě to funguje tak, že v posledních 10 letech Česká republika vyvezla víc elektřiny, než spotřebovaly všechny české domácnosti. Jo, to je dlouhodobý desetiletý průměr. Ten zbytek těch zhruba 60% připadá na průmysl. 20% vyvážíme, 20% domácnosti, 60% průmysl. To je absurdně vysoké číslo. Je sice pravda, že Německo a Francie v absolutní čísle vyvážejí víc, to jsou taky podstatně větší země. Ale i tak v absolutních číslech podle Mezinárodní energetické agentury jsme dlouhodobě sedmým největším vozcem na světě. Těch 16 terawatthodin nepotřebujete ničím nahrazovat. Myslím, že na tom se snad shodneme. To je jako prostá kupecká logika. Když prostě 16 terawatthodin přestanu vyvážet, tak prostě těch 16 terawatthodin můžu v uhlí zítra zavřít. A to je to, co říkám. Já si v tomhle tom nejsem úplně jistý. Víte co, ono totiž ten vývoz a ten dovoz, jako ono je to hodně ovlivněno právě tou polohou České republice uprostřed jako průmyslové, velmi průmyslové střední Evropy, že jo. Ono totiž je to tak, že Rakousko, protože se zřeklo atomové elektrárny a tak dále, tak ono potřebuje poměrně dost proudu. Bavorsko potřebuje dost proudu, který často putuje ze severu, z těch větrníků, ze severního moře přes nás, že jo. Polsko dováží něco přes nás, jako zase do Rakouska.
plus tam běží zase jako tím západo-východním směrem. Já pochybuju, že by to šlo. Já se celou tu dobu bavím o saldu. To znamená, pokud někdo z Polska přes nás přeteč nějaká elektřina, tak se nám tam projeví jako nula, protože to je vývoz minus dovoz. Jo? Já se bavím o 16 terawatt hodinách, který vyvážíme z českých zdrojů do zahraničí. Tak abychom byli teď konkrétnější, zeptám se vás na konkrétní otázku. Za jak moc ambiciozní považujete plány české vlády směřující k uhlíkové neutralitě? Neambiciozní. Myslím si, že jdeme dobrým směrem, ale ne dostatečně rychle. Jsem rád, že nakonec Andrej Babiš, i když teda ostudně, jako, téměř jako poslední, podpořil nakonec v prosinci na radě v cíle Evropského unie být uhlíkově neutrální v roce 2050. Je to dobrá zpráva, ale upřímně řečeno, ono něco slíbit pro rok 50, a to říkal vlastně Andrej Babiš, je relativně snadné. Mě mnohem víc zajímá, co budeme dělat v těch nejbližších 10 letech. Váš názor? Já si myslím, že ne. Víte co, mně to celé přijde absurdní. Podle mého názoru všichni, kteří se v tom pohybují, kteří mají kritické myšlení, všichni moji přátelé, kteří vystudovali nějaký technický obor nebo se zabývají technikou, prostě jim je naprosto jasné, že tenhle cíl je další z cílů, který jenom kazí pověst Evropské unie. My nebudeme uhlíkově neutrální v roce 2050 ani náhodou. Prostě není způsob, jakým způsobem to udělat. A navíc není důvod, proč to vlastně dělat. Jako ve skutečnosti Česká republika produkuje 0,6% celkových emisí CO2 celosvětově. Evropská unie 9%. Prostě i když tady budeme na krásně uhlíkově neutrální, tak se v zásadě nestane vůbec nic. A tady já viním vás, konkrétně i Greenpeace, že vy pomáháte těm politikům tady vytvářet umělý problém, aby oni potom mohli být těmi bojovníky, kteří nás před tou globální katastrofou globálního oteplování zachrání. A to je to špatné. To se mi zdá na tom celém nejhorší. Ale když to funguje přesně obráceně. Většina politiků v této věci je na vaší straně, nikoliv na naší. Já myslím, že v kuloárech jednoznačně. Nicméně na veřejnosti vám budu říkat, jasně, my to splníme, bude to těžké, ale my se s tím porveme. Aby byli za ty hrdiny, aby je pochválili lidé, jako jste vy, jako vy jste, jo, a vy ještě, vám to přijde málo ambiciozní. Víte co, jako tady je legitimní si přece položit otázku, dobře, tak jako, nebo jinak. Já té teorii o globálním oteplování v důsledku lidské činnosti nevěřím do té míry, že je to hlavní podíl, že je to hlavní podíl té věci. Kroutíte hlavou. Vzpomeňme si, co říkali vědci v 60. letech, vlastně na konci 70. let. Ono se to málo ví, ale my jsme totiž taky zažili periodu globálního ochlazování a strachu z něj, protože v letech 48 až tuším 63 průměrná teplota měřená se snížila o 0,6 stupňů. Pak přišla v Americe v roce 77 tuším, rekordní zima, jaká tam jako dlouho nebyla. A všichni vědci jako jeden muž varovali před tím, že se blíží doba ledová. A teď nás jako varujete zase v obráceně. Ale nebylo by to učím fér. Potíž je v tom, že ani jeden z nás není klimatolog. Já bych byl rád a považuji to za poměrně rozumné. Já věřím vědcům. Tady kolega udělal skvělou práci, když se velmi úspěšně, mimochodem, se střelil takovou tu pavědeckou organizaci, jak oni se jmenovali, Aktiv, no. Který jako tahali z lidí peníze, místo toho, aby se léčili u lékařů. S klimatologií to je téměř stejné. Já prostě věřím lékařům a věřím klimatologům, věřím vědcům, já nejsem vědec. A věda obecně má nějaké vnitřní mechanismy, jak správné hypotézy potvrzovat, respektive jak nesprávné hypotézy, to mnohem spíš vylučovat. Představa, že všichni světoví klimatologové, nebo naprostá většina světových klimatologů od Saúdské Arábie přes Spojené státy a Rusko po Evropskou unii se spikli s cílem omezovat lidskou svobodu a ubohý fosilní průmysl,
protože to je jediný způsob, jak by k těm špatným závěrům mohli dojít. Je prostě konspirační teorie na úrovni chemtrails nebo na úrovni toho, že Země je placatá. Jestli tomu kolega věří nebo nevěří, je v zásadě jeho věc, ale pokud se na tomhle tom neshodneme, tak se samozřejmě obtížně můžeme shodnout na tom zbytku. Mm-hmm. Strašně rád budu reagovat. Ten váš argument, to nejste klimatolog, vystudovaný nejsem. A pak jste mi nahrál s tím aktipem, že jo. Já také nejsem vystudovaný lékař, jako. Ale jako člověk myslící je mi naprosto jasné, že když mě někdo bude léčit tím, že nade mnou bude točit virgulí a vyléčí mě z rakoviny, tak jako to jsem schopen poznat, že to není pravda. Že jo? A podobně je to s klimatickou změnou. Prostě když se o tom někdo něco přečte, tak zjistí, že tady přicházejí malé doby ledové, velké doby ledové a tak dále, bez toho, že by tady kdy jaký člověk vůbec existoval. Tak ty názory se tady liší samozřejmě. Slyšeli jsme i Radana, který ve vánočním poselství také tyhle záležitosti zpochybnil. Já bych na závěr našeho povídání se chtěl zeptat ještě na jednu záležitost. Vy jste někde prohlásil, že vlastně se jedná v rámci toho aktivismu o ekologický biznis, aktivistický. A potom bych rád slyšel i vaši reakci. Jak vlastně to máme vnímat? Já myslím, že to je v zásadě, že neziskovky typu Greenpeace a tak dále už jsou dávno součástí toho establishmentu, že jo. Tak pan Rovenský je členem vládní komise pro uhlí, že jo. Tak jako to je ten establishment, když jste člen vládní komise, jak jste součástí toho establishmentu. Zároveň ten klimatický panel OSN a ty věci, že jo, ty dostávají ty granty za to, aby jim jako pěkně vyšlo, že je to opravdu velký problém, že se bude opravdu jako masivně oteplovat. Teďka spochybnujete vědu. Nespochybňuji vědu, spochybňuji lidi, kteří si na vědu hrají a kteří ale nemají kritické myšlení. To jsou všichni klimatologové na světě, podle vás? To rozhodně nejsou. Jsou tady klimatologové, kteří říkají, podívejte, není to tak hrozné. Jsou tady klimatologové, kteří říkají třeba, nebo to, co je pro lékaře skutečně znepokojivá záležitost. Jediného akademického klimatologa, který říká, že změna klimatu není masivně způsobená lidskou činností. Jedno jediného. Na jméno si určitě nespomenu, ale bude jich celá řada. Já myslím, že existuje. A samozřejmě, že jsou. Já myslím, že divák si snadno dohledá, tuším anglicky psaný server, který se jmenuje, který je právě proti tomu, a je to server, kde jsou opravdu studovaní klimatologové. Víte co, je to tak, že ale oni se nedostanou do veřejného prostoru a oni mají podstatně méně těch grantů. Takže to není rozporuštění. Nemyslím, že vás jako a priorně platí výrobci OZE, obnovitelných zdrojů. Já si myslím, že to v zásadě jakoby je záležitost, že vás primárně platí ty vlády. Jako. I Greenpeace, jako víte co, vy sice máte transparentní účet, nicméně, vy máte revenue, vy máte... Nemáme transparentní účet. Jak to, že nemáte? No nemáme, máme úplně jiný způsob. Vy o našem financování očividně jako vůbec nic nevíte. Greenpeace nemá. Greenpeace má naprosto jednoznačně jako zásadu, že nebere vůbec žádný peníze, ani od vlád, ani od firm. Na rozdíl mimochodem od pana kolegy, který od firm peníze bere. Jo, to je jako... Vy nemáte tedy transparentní účet? Ne, my máme auditovaný účetnictví, ale protože to na tom případě... Uh-huh. Ty zdroje jsou pouze... To je upřesnění. No, protože my bereme peníze pouze od fyzických osob. A z hlediska ochrany osobních údajů je problém. To není tam každý... pravda. No, to je jedno. K tomu se... Promiňte. Podstatný je, že my, aby jsme právě předešli těm obviněním, který tady před chviličkou pan kolega, myslím, že poměrně nekorektně uplatnil, tak nebereme zásadně peníze ani od vlád, ani od obcí, od žádných veřejnoprávních korporací, od Evropské unie a ani od firem. Jediný peníze, který si Greenpeace může vzít, je od individuálních dárců, obyčejných lidí, kteří pochcílají peníze mimochodem i kverulantu, a to je podle mě v pořádku, a od velmi přísně vybraných nadací, které nemají firemní peníze. To znamená, běžná většina nadací, třeba OSF, nám peníze dát nemůže. Vy peníze od OSF berete, my nemůžeme, protože to nejsou soukromí prachy, jsou to peníze firemní. Jo. Existuje několik málo nadací, které jsou v podstatě rodinný, a od těch si peníze vzít můžeme. Je to právě proto, aby nás nemohl někdo obvinovat, že jsme v konfliktu zájmu a že pracujeme
pro někoho nebo proti někomu kvůli tomu, od koho dostávám práci. Mm-hmm. Tak už jenom tak krátce. Já jsem se díval k vám. Takže vy máte zhruba 20 milionů, vy máte 20 milionů obrat, 20 milionů dárci, pak tam máte transparentní účet, na kterém se objevují samozřejmě i dary od fyzických osob, ale i od právnických osob, zcela jednoznačně. Nicméně tam máte roční obrat 2 miliony korun. Pak tam máte ještě... Takže není pravda to, že nedostáváte peníze od právnických osob. Pak tam máte zhruba 2 miliony korun, že vám přispívá, tuším, holandská státní loterie, že jo? Jako protože vy jste vznikli tam. Jako státní loterie, to jsou peníze od státu. Pak berete samozřejmě nějaké granty na to, abyste dělali, jako, že ten seriózní výzkum a tak dále. Jako v zásadě vás platí i establishment. Ne, jako, naprosto a to, co od vás za to dostává, je, že má tu agendu. Že má ten umělý problém, který může vyřešit úspěšně už v roce 2050. To naprosto kategoricky odmítám. Musím říct, že jsem velice zklamán, protože jsem čekal, že ta debata bude o názorech, ve kterých se lišíme, ale že tady prostě po sobě nebude. Ale že o sobě nebudem prostě házet jako falešné vymyšlené údaje, to se teďka bohužel stalo. Vyjádřil jste svůj názor. Pánové, jste proti sobě, byl to duel, samozřejmě neočekávané otázky a nečekávané odpovědi. Jan Rovenský, vedoucí energetické kampaně Greenpeace v Česku. Jsem moc rád, že jste přijal pozvání a že jste diskutoval velmi zajímavě. Stejně tak děkuji Vojtěchu Razímovi, provozovateli známého webu querulant.org. Díky moc za vaše zajímavé názory, za velmi zajímavou a řekl bych, že většinou korektní debatu. Díky pánové, nashledanou. Tolik dnešní rozstřel, příště se těším opět na viděnou.